Je to součást mojej přípravy na titulový zápas s Langerem, takže to nemůžu podcenit. Buď by byl stripter, anebo mužský eskort. A je jasné, že by sme chceli zápas, keď je to blbá otázka, lebo kto by s tým nechcel zápas, keď má titul? A všetci sme tam preto, že... Ja nechcem. Čo z toho mám, starý kár, somor. Hele, jak si jmenuje můj soupeř, ani pořádně nevím, protože vím, že se mu říká Kobra. Vím, že ho lidi zaškatulkovali jako postojaře. Samozřejmě ho lidi zase odsoudili, že to je slabý soupeř. Já si pamatuju, kdy to sami říkali o Eličovi. Na rozdíl od veřejnosti já ho rozhodně nepodceňuju. Rozhodně ho nepodceňuju, je to součást mojej přípravy na titulový zápas s Langerem, takže to nemůžu podcenit. Zase obrovský tlak, já nemůžu prohrát a musím vyhrát. Attila Vek je v oktagonu díl než já a ještě nikdy o titul nenastoupil. A tím já vlastně přinesu tu pravou šťávu té naší odvetě, protože my když půjdeme odvetu s Attilou Vekem a já budu šampion, což budu, tak půjdeme titulový zápas a to bude vlastně můj poslední zápas určitě. Attilkův nevím, ale historicky to bude jeho první titulový zápas. Já už jsem těch titulových zápasů v oktagonu šel několik, on nikdy, takže i v tom si myslím, že to bude velký. Říkáme tomu zvedáko hák. Tohle je hák, tohle je zvedák. Na zvedákova hák chodí touhle dráhou. Je 45 stupňů, to by ti mohlo sedět. BUM! Takový rychlejší háček. BUM! Když už se blíží pomalu listě ten můj konec kariéry, tak nějaký TKO by se mě jako hrozně líbilo. Takže jsem na tom hodně zapracoval teďka v Polsku. Hodně s Mary, Ground and Pound, víc než na submise se soustředím znovu, se vracím k těm základům, proto jsem dneska zpátky tady ve Spejbu. Znovu se soustředím na ty věci, které vždycky fungovaly. Bej v tom gardu, rozbíjet ho. Chci samozřejmě ukázat na Štvaně něco ve velkém stylu, a kdyby dopadlo do TKO, tak bych měl opravdu radost. To je moje nejoblíbenější ukončení. Bam! Bam! Ještě jednou. Bam! S Vaškem si připravujeme na zápas měsíc a půl. V postoji jsme se snažili změnit, co šlo. Od kopu po rychlost, po uhýbání, agresivitu, sílu úderu, všechno. Jsme pracovali na všem. Myslím, že se zlepšil v hodně, hodně věcech. Zejména v kopech a v boji na blízku. Tam teďka myslím, že hodně bude dominovat. Nikdy být 8-4, pičo. 84 kilo naposled dělám. Už nikdy. Nikdy v životě. Vašek je rozhodně specifická osoba, že ne každý s ním dokáže vycházet, nebo ne každý ho dokáže přijmat, ale za mě to je srdcař a za mě to je kluk, který hodně rozdává, lidem hodně dává, takže já jsem s ním vždycky 100% spokojený a přijmu všechno nejlepší do zápasu. Počkej, na domovu, ne? Tréninkový režim jsem musel změnit, jelikož už nebydlím v Praze. Jelikož od nového roku jsem vystal fakt snad ty nejhorší věci, co se mohly stát. A bohužel je takový asi někdy, a tak jsem musel zůstat tady v Ostravě. Nenavštěvuji momentálně Prahu, ne, že bych nechtěl, ale protože nemám možnosti, nemám příležitost. Musím trénovat tady, což mě neštve, protože jsou tady lidi, s kterými jsem trénoval kdysi. Připravuju se trošičku jinak, v jiném stylu, ale furt to beru jako plnohodnotnou přípravu. Magdor má slabiny určitě trošku v postoji, jsem tam na zemi, ale největší slabina je brada. Určitě neuznávám u něho takové videa, co nám teďka dělá, aby přilákalo pozornost, ale aspoň je sranda. This is what I do every day. I'm driving in Norway called Tjuvmast. In Czech, I have no idea what you call it.
My name is Ulu Magnur. Welcome to my work. Work at a storage, drive some truck. I am the only one that did work with a little bit special hobby. So they hang up picture of me everywhere. Every time I'm in the newspaper, these people are actually, they are teasing me, putting it up everywhere. I am on trucks, I'm everywhere on this place, actually. In Norway as well, actually. Not that. Most as a weirdo. So, nothing unusual. Putting my face on the truck. It is what it is. You can't be a strong fighting machine without being teased. Before we went to workouts before morning, he's just best, you know? Teaching me a lot of cool stuff. So, great dude. With this face, you don't need the nicest car to attract women. You need charm. The thing that drives me MMA is getting better and better. It's a real funny thing, but I'm always trying to be better at everything. But just the feeling of fighting right now, it's so nice when you go inside the cage. Sometimes I get one in my jaw or some punch me hard in the head and I just smile. It's not because I'm hurt, it's because I'm enjoying fighting so much. Everybody should fight. It's they should feel what I feel. It's pure, it's so fun, it's pureness. Ivan mal ročnú prestávku kvôli zraneniu, ktoré sa mu stalo v zápase s Kejtom. Mal problém s kolenom, mal problém s ramenom, bola tam nejaká operácia. Naozaj išiel silovo hore, či už v úderoch, alebo v tom spojení. Takže som zvedavý, čo to urobí v tom zápase. Up and down. Up and down. Jasné, že by sme chceli zápas s Kejtom, to bola otázka, lebo kto by s tým nechcel zápas, keď má titul. Všetci sme tam preto, že... Ja nechcem. Čo z toho mám? Starý kár som hor. Mladýho chceme, nemáme ho. Preto trénujeme vlastne, aby sme sa k tomu zápasu dopracovali. Jediné, čo nechceme, je proti sebe bojovať. To ani nebudem. To akože... Ja som tam... Že by Ivanovi zaplatili. No, keby dali dobre love, tak určite by sme išli, ale takto, že bez love, to určite nejdeme. Nemám starostlivosť na sebe teraz. Nemôžu odo mňa očakávať nič. Mal som tie opásky do piči a cítil som, že mám veľký tlak na sebe. A teraz nemám tie opásky, nemám žiadny tlak a viem, že idem do zápasu zabíjať zase ako predtým. 40. Baba Jaga, bracho. Moja mama je za mňa najväčší bojovník, pretože sa dokázala vychovať mne a jej sestru bez pomoci. Starala sa o nás vlastne non-stop. Nikdy na mňa nezlomila hůl, když proste som dělal i fakt škaredé veci a vedela o nich. A nikdy neřekla, že by sa na mňa vykašlala, vždycky tam byla, vždycky mi pomáhala. Jsem jeho fanoušek od začátku, kdy začínal, známe se z Bohumina. Vůbec není pravda, co se o něm říká. Je to úplný pohodář a máme ho rádi. A hlavně je to jediný člověk, který snědl prostě 6 sušenek na posezení za 20 minut. Je to držitel rekordu. Všichni nadávají, jak je to strašně sladké. Ale jako není, dá se jich sníst 6. Vašek by se mohl určitě zlepšit, a to prostě do chvilnosti, protože většině na něho nikde čekám a většině se furt něco posouvám, protože jako samozřejmě chlapu má to nabité, ale jako co se týče spolehlivosti na přesný jako dojezd nebo tak, tak to je s ním těžké jako no. Jestli chtěl být někdy herec? Asi by mi to nevadilo, ale zase asi nechtěl bych být herec ve filmu, ale v jiném odvětví, jestli mě chápete.
Jakože bych chtěl být dabér a chtěl bych mluvit pohádky. Buď by byl stripter, anebo mužský eskort. Majek. Fú, veľký kľud bolo, no. To som sa tešila, že nemá zápas. Lebo teraz je veľmi nervózny. Agresívny je, nervózny je. Vybuchuje furt. Všetko, čo mu povieme alebo robíme, tak všetko je zlé. Tak teraz sa teším, že už bude koniec. Dúfam, že ten zápas vyhrá. Potom bude spokojný a bude všetko dobré. No, no, ja mám, akože, keď je také dobre počasie, to celý deň som vonku. Aj vidno, na farbe. Preto som taký čírny. Odpočívam a čakám na druhý tréning. Na štvaní sa som nemal ešte zápas, akože bol som tam už a videl som a cítil som tú atmosféru, to, čo tam bolo a mal som hneď v hlave, že ty kuko, že veľmi rád by som tam chcem mať zápas a teraz prišiel ten čas, že môžem mať. Tiež som nikdy neprežil, že dva turnaje za sebou, takže tiež to bude brutálne podľa mňa. A som rád, že toľko ľudí príde, že už je vypredané všetko. Kam ideš? A dělej si to svoje a nenech ho dělat to jeho. Tak. To má tak univerzální, to můžeš křičet úplně furt. Já nemám tolik zkušeností jako ostatní fighteri, všem já mám něco jiného, co ostatní zápasníci nemají. Za mě je tam ta kritika oprávněná. Myslím si, že jedinou jeho slabinou bude, že má okolo seba veľa ľudí, ktorí mu hovoria, ako je perfektný, ako na to má a tak ďalej. Enjoy your weekend with Octagon wherever you are. Purchase the pay-per-view package for both tournaments and save 8 euros. Available now on octagon.tv.